Dobrý den, jmenuji se Anna Kahounová, mi 22 let a jsem studentka. Cítila jsi se někdy bezmocná z důvodu nedostatečných znalostí o tvojich právech? Ano, jistě, už několikrát. A co jsi dělala, aby ses informovala o svých právech? Konzultovala jsem svůj problém s rodiči, nebo jsem se obrátila na známého studenta práv. Ocitla jsi se někdy v situaci, kde bys musela bránit svoje práva? Ano. V jaké to bylo situaci? Jednalo se o situaci, kdy jsem si v šatně divadelní uložila věci, které tam při vyzvednutí nebyly. A kde jsi našla informace k vyřešení problému? Abych se informovala, zavolala jsem svému kamarádovi, který ukončoval studia práv, a ten mi poradil. A podařilo se nalézt řešení? Řešení se nalézt nepodařilo. A co bylo důvodem k neukončení procesu? Důvodem byl nedostatek informací. Z tvého pohledu, co je největší riziko, kterému bys dnes mohla čelit? Vzhledem k tomu, že jsem držitelka řidičského oprávnění, tak by to pravděpodobně mohlo být způsobení nějakého dopravního přestupku. A pokud se podíváš do budoucnosti, jaké je riziko, kterému bys mohla čelit v budoucnosti? V budoucnu by mohly nastat problémy například s povoláním. Mohlo by se jednat o situaci, kdy mi například zaměstnavatel nechce vyplatit mzdu. A kdo myslí, že ti bude schopen pomoci? V této situaci bych se zřejmě obrátila na právníka. Co jsou tvoje očekávání ohledně právní ochrany? Tak od právní ochrany očekávám to, že když se nebudu jistá svými právy, dostane se mi rady, anebo v případě nějakého právního problému mi bude poskytnuto zastoupení advokátem. V budoucnu která situace chceš, aby byla pokryta právní ochranou? V budoucnu bych byla ráda, kdyby byly pokryty situace týkající se právě pracovního práva. A který druh pomoci bys očekávala, nebo bys si chtěla? Očekávala bych buď tedy telefonické nebo jiné poradenství, či přímé zastoupení advokátem. A v budoucnu jaká technologie si myslíš ti pomůže chránit tvoje práva? V budoucnu bych uvítala internetové poradenství.